Hrad Vrška Mík z poloviny 13. století, jehož zakladatelem byl český král Václav I., se nachází asi kilometr západně od obce Kamík nad Vltavou. Hrad byl v minulosti významným správním centrem a také oporou královské moci v období vlády Přemyslovců. Určitě stojí za návštěvu. Vyrazit můžete z obce Kamík nad Vltavou, kde pohodlně a bezplatně zaparkujete na velkém parkovišti. Nedaleko parkoviště se nachází i dobrá restaurace u Vltavy, kde se po výletě můžete i dobře najíst. Ale pozor, ceny mají stejné jako v Praze. My se budeme raději držet zelené a vyrazíme už k hradu. Cesta je velmi dobře značená po celé délce. Půjdeme přibližně 300 metrů obcí po chodníku až k odbočce, kterou nikdo určitě nemine. Protože je tu sice špatně čitelná, ale za to dostatečně velká cedule s nápisem ku hradu. Není tu od doby, co nasněžilo, ani jedna stopa. Takže dneska tu budeme asi první. Podle mapy je hrad v uzavřeném areálu a na fotkách jsem viděl vstup dřevěnou branou v místě rozhledny Vrška Mík. Snad nebude zavřeno. A měli jsme štěstí, protože otevřeno bylo. Rozhledna ovšem ne, ta je přístupná jen v létě. Podle recenzí návštěvníků ve výhledu zní prý brání stromy, ale jisté je, že jestli se chcete z výšky podívat kudy dál, tak cesta určitě vidět je. Zbývá 300 metrů. Pěkné místo. Osídlení tu bylo pravděpodobně ještě před vznikem hradu, ale o tom není mnoho známo. Co víme je, že v blízkosti hradu byla frekventovaná obchodní cesta, která spojovala Prahu se Salzburgem a zde se vybíralo clo. Nejen to. Dole po Vltavě se převáželo zboží, ale také i dřevo ze Šumavy do Prahy a byla tady oblíbená zastávka vorařů. Už to máme jen kousek. A jsme tu. A teď lávkou rovnou k hradu, cestou kolem přístřešku. Tohle býval královský hrad, takže jedna lávka rozhodně nestačí. Tak co víme o hradu? Byly zde husté lesy a panstvo sem jezdilo na lov. Zmínka o tom existuje již z roku 1186, kdy zde na lovu přebýval kníže Bedřich se svou družinou. Tehdy tu bylo pravděpodobně dřevěné lovecké sídlo. Ale skutečný hrad zde vznikl o něco později. Až za krále Václava I. v první polovině 13. století. Pravděpodobně kolem roku 1240. Však zcela dokončen byl až za Přemysla Otakara II. Hrad byl využíván hlavně v letním období, kdy se zde pořádaly hony a také tu sídl královský lovčí. Ale nebyl to žádný lovecký zámeček. Tohle byl důležitý královský správní hrad, který byl jedním ze základů mocenské sítě hradů posledních Přemyslovců. To znamená, když tu král přebýval, jakože tu trávil velkou část roku, tak odtud řídil celé české království. Provoz hradu zajišťovali takzvaní manové, tedy privilegovaní královští služebníci, kteří pomáhali při obraně hradu, honili pytláky, ale měli na starost i hospodářský život hradu. A v jeho bezprostřední blízkosti existovaly dvě osady, Starý a Nový Kamík. Ovšem velké změny přišly s nástupem Lucemburku. Sídlo královského lovčího se přesunulo do Dobříše. Jan Lucemburský hned zastavil Petrovi z Rožmberka, avšak Karel IV. Ho vykoupil zpět. Ale i přesto za jeho vlády byly zdejší manové přemístěni do právě dokončeného hradu Karlštejn. A toto dříve důležité přemyslovské sídlo se postupně stalo v podstatě bezvýznamným hradem.
podle teorie profesora Tomáše Durdíka se musely v té době objevit problémy se statikou. Údajně se sesunuly obvodové zdi jádra hradu, které ujely ze svahu, protože byly vystavěny na nepevném podloží a jelikož by oprava byla již v té době příliš nákladná, hrad byl raději opuštěn a ponechán na pospas svému osudu. Zánik hradu je datován na rok 1306. A podle záznamu při prodeji panství v roce 1569 je hrad Kamík již zmiňován jako zcela opuštěný. Zřícenina byla pak postupně rozebírána obyvateli městečka Kamík na stavební kámen. Posledním předbělohorským majitelem byl Oldřich mladší Myška ze Žlutic, kterému byl hrad i panství zkonfiskováno za účast ve stavovském povstání v roce 1623. Panství následně koupila Polixna z Lobkovic, která k němu připojila Vysoký Chlumec a Lobkovicové zdejší panství drželi až do pozemkové reformy v roce 1922. A jak hrad původně vypadal? Vrš Kamík měl okružní příkop, před kterým byl val. V přední části byla dlouhá podsklepená budova, do níž byl vstup po dřevěném mostě. Do zadní části hradu byl vstup chráněn příkopem zavřeným z obou stran hradbami. Hlavní brána měla křížovou klenbu, která byla přízemím čtyřhranné věže. Ta uzavírala západní stranu dlouhého nádvoří, které lemovala ze tří stran obytná patrová křídla. Vnitřní prostory prý měly ploché stropy, s výjimkou křížově zaklenuté místnosti v patře krátkého křídla. Tam podle všeho mohla být kaple, ale zajímavé rovněž je, že místnosti v patře nebyly průchozí, byly spolu spojené dřevěnými pavlačemi. Prý to bylo velmi komfortní. To je jasné, vždyť to byl také příbytek krále. Pokoje byly obloženy dřevem, a to hlavně i z praktických důvodů, kvůli tepelné izolaci. Ale specialitou hradu bylo teplovzdušné vytápění, kdy ohřátý vzduch cirkuloval díky komínovému efektu po celé budově. Takže samo sebou tohle bylo panské sídlo na úrovni. Hrad je vůbec mimořádně cenným zdrojem informací o hradní architektuře doby posledních přemyslovců, proto tu také probíhal rozsáhlý archeologický výzkum v letech 2009 a 2010. Archeologové zde nalezli řadu předmětů, jako například hroty šípů, drobné mince a nebo třeba středověký kahánek. Některé nálezy je možné vidět v informačním centru obce, ale většina skončila v depozitáři Národního muzea. Každý hrad má ovšem i nějakou legendu. Ano, i o Vrš Kamíku koluje jedna pověst. Kdysi dávno se na hradě usadil neznámý rytíř, který byl zlý a velmi krutý ke svým podaným. Když pak jednou vyrazil na projížďku na svém koni, byl zabit. A jeho duch se od té doby toulá zdejším krajem. Tak to je možná lepší chodit na tenhle hrad jen přes den, když jej v noci obchází duch zlého rytíře. A to je všechno. Zlatičko! Nezapomeňte. Like, subscribe a upozornění, ať nepromeškáte příští výlet. Děkujeme, že jste se dívali.